Ahoj, je 24. dubna a toto je 43. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Co to je? Měsíc utekl a žádné video? To muselo být něco velkého, ne? Bohužel, ne. Místo plánované dovolené přišla nemoc, ztráta hlasu a tak. Měl jsem toho v plánu hodně a nakonec je všechno jinak, ale už se to pomalu vrací do normálu. U webových stránek projektu se ladí texty a už snad brzy spatří světlo světa a sám bych nečekal, že budou tolik potřeba. Zkusil jsem pohnout s dalším balíčkem a narazil jsem na potřebu sdílené veřejné knowledge base, nástroje, kam umístím nějaké články a návody, a až bude vhodný čas, kliknu a zveřejním je. Do té doby budou existovat a bude se na ně rád odkázat. A tak. Vypadalo to, že odpovědí na podobné problémy je aplikace Notion, která teď poslední dobou válcuje internet jako univerzální odpověď na vše. A neumí mít titulek v textu, na který by šel odkázat odjinud. Pustil jsem se tedy do hledání jiného řešení. Jak je teď populární, zkusil jsem ChatGPT, aby poradil. Vyzkoušel jsem několik desítek nástrojů a nakonec po všech těch pokusech musím říct, že vlastně není žádné použitelné řešení pro naše potřeby. A tak, jak volně řečeno říká Bender s Futurami, uděláme si vlastní knowledge base a bude umět, co potřebujeme. Jedno z toho je, že by se mohly psát texty v syntaxi zvané Markdown. Jednoduchý způsob, jak i v obyčejném poznámkovém bloku psát text tak, aby nakonec uměl všechno možné, včetně odkazů, tabulek, ukázek zdrojového kódu a tak podobně. A tedy, jak říká komunita, zkusil jsem použít něco již hotového, nevynalézat kolo, a tedy balíček pro podporu jazyka v Markdown, v PHP a tedy v Nete. A jaký je výsledek? Není to funkční, protože není podpora pro aktuální verzi. Nabídl jsem se, že pomohu komunitě a balíček lehce upravím, ale narazil jsem, že základní část, na které to celé stojí, vůbec nepodporuje novou verzi PHP. A za poslední 3 roky na ní tvůrce nesáhl, takže si musím vytvořit vlastní i tento balíček s úplně jiným základem. Suma sumárum, desítky hodin procházení, zkoušení, rešerší a výsledek, jsem tam, kde jsem byl. A až zase někdo bude psát, proč nepoužiju to, co už je hotové? No nic. Takže plán je jasný, dokončit podporu Markdown v novém Nete a PHP a dotáhnout webové stránky a hlavně nezbláznit se z toho. V sobotu 29. dubna se chystá akce zvaná Po sobota, kde jsem původně měl mít dokonce krátký blog, ale kvůli nemoci jsem to nakonec odvolal a snad příště už to vyjde. Tak nakonec se přijdu aspoň podívat. Vrtá mi v hlavě ještě jeden nápad. Natočit několik videí o tom, jak vlastně prakticky začít s programováním. Jak si nastavit počítač, co kde stáhnout a proč, a jak to všechno spolu propojit, aby to dobře fungovalo. Co myslíte, chtěli byste nahlédnout pod tuhle pokličku? Napište mi třeba do komentáře pod videem, nebo jinam, jestli by vás to zajímalo. A to už je pro dnešek všechno. Děkuju, že mě sledujete, děkuju za každý like i odběr tohoto kanálu, přeju, ať se daří vám i vašim snům a ahoj!